Manipura, třetí čakra, solar plexus. Je to energetické místo v oblasti našeho pupíku. Je to náš střed těla, náš vnitřní oheň, trávicí oheň Agni, Jataragni. Symbolizuje ji žlutá barva a element ohně. Pokud náš vnitřní oheň hoří dostatečně, dává nám to energii, vášeň, jiskru, takovou dynamiku, ale i třeba odvahu, vůli, schopnost vzít věci do svých rukou a konat, už jenom nesnít, ale opravdu dělat věci, dotahovat věci do konce a tvořit si svoji vlastní realitu. Je to oheň transformace. Oheň, který nám pomáhá v našem každodenním životě, kdy jsme neustále v transformaci, neustále se vyvíjíme a tento vnitřní oheň, energie našeho středu, nám pomáhá i překonávat různé překážky a výzvy v každodenním životě. Je to sluneční energie, takový náš mužský princip. Ať jsme muž nebo žena, potřebujeme tento vnitřní oheň. Dává nám sebedůvěru, sebevědomí, sílu středu. A je to naše osobnost, kouzlo osobnosti, charisma. Toto energetické centrum udává, nakolik je v pořádku naše trávení. A pod Manipura čakru spadají i játra, vitalita a silná imunita. Velké téma této oblasti je agrese, potlačený hněv anebo ego. Pojďme se pomaličku posadit do pohodlného sedu s rovnými zády. Můžeme se několikrát nadechnout do bříška. S nádechem se břicho rozpíná jako balon dopředu, dozadu i do stran. A s výdechem se zase aktivně pupík smršťuje. Dostává se co nejblíž k páteři. Tímto rozdýcháním, jako kdybychom i rozdmíchali trošku náš vnitřní oheň. Nyní navnímáme oblast našeho pupíka, dáme si tam jeden prst a přesně naproti z druhé strany, v oblasti zad, v oblasti páteře, si položíme prst druhé ruky. Na tento bod my nyní docela silně zatlačíme. Potom povolíme, uvolníme ruce, dáme je volně na kolena a už jenom vnímáme tento bod v oblasti naší páteře, v oblasti středu těla. Vnímáme následný pocit. Pojďme se soustředit chvilku na toto místo. A naši pozornost směřujeme ještě hlouběji dovnitř těla za tímto místem. Toto je umístění Manipura čakry. Možná můžeme pocítit i nějakou pulzaci v tomto místě. A v duchu si pojďme už opakovat mantru Manipura, Manipura, Manipura. Pokračujeme v opakování této mantry. Hluboký nádech a výdech.